Ruže, ruže! Ene!
Dobře, dobře, Aši, pojď, pojď, pojď! Pojď nahoru, zrychli, zrychli! Pojďte, Vento! To víte, že jo? Kluci, pojďte, Rudo, dobře, koplí! Shut up and let me go. This hurts, I tell you so. For the last time you will kiss my lips. Now shut up and let me go. Pojďte, pojďte, pojďte! Dostáni to! Pojďme! Pojď Rudo! Hraj, hraj!
trošku. A ještě ale hej! Jste žnula.